Takže dámy a pánové, přeji příjemný večer a jsem ráda, že sice nás tady není hodně, ale že jsme se přesto mohli sejít, najít si čas na to, abychom si popovídali nebo poslechli něco o skupině Skyroad Community. Já věřím, že se k nám třeba během chvilky přidají další. Všimla jsem si Marcelka Danielisová, že jí zřejmě zlobí počítač, že nám to připojení vypadlo. Poprosím Jaroslava nebo i Jana, můžete mi napsat do chatu, jestli mě vidíte, slyšíte. Zdravím Mirka Kuchválka taky, jsem ráda, že jsi tady, Míro. Poprosím tedy o nějakou zpětnou vazbu. Tak, zpětná vazba se zatím nedaří, ale věřím, a výborně, děkuji mockrát. Myslím si, že je základ, abychom se viděli, abychom se slyšeli, obzvlášť v téhle době, kdy se nám všichni snaží říct, že se nemáme scházet, tak alespoň takhle přes ty obrazovky je to příjemné. My jsme se tady vlastně dneska sešli, abychom si poslechli základní prezentaci společnosti Skyroad Community. Celá ta prezentace vám nezabere víc než 40, maximálně 50 minut vašeho času. A jde nám všem o to, abychom si řekli, co vlastně společnost Skyroad Community dělá, jaký má úmysl, jaký má cíl, jak se jí daří a všechno k tomu podstatné. Takže můžeme se do toho pustit. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a ve společnosti Skyroad Community vlastně jsem krátce přes 4 roky od září 2016. Máte tady na mě můj telefon, můj mail, pokud byste cokoliv potřebovali vědět, zjistit, pozeptat se, tak neváhejte mi zavolat, napsat, určitě budu v kontaktu s tím, s každým, koho vlastně naše společnost a náš projekt Skyway zajímá. My si dneska jako obvykle budeme povídat o nové dopravní technologii a o tom, jak naše nová technologie může zlepšit kvalitu života všech lidí na celém světě. Doprava je něco, co každý z nás zná. Nikdo z nás nemůže říct, že by se ho netýkal vývoj v dopravě nebo že by se ho netýkala současná situace, kterou zažíváme. A tak jsem si jistá tím, že naše téma je blízké opravdu velkému počtu lidí a v každé zemi na světě je potřeba dopravu řešit. My sami již dneska vidíme, jak je doprava přehlcená, jak je nebezpečná, nákladná, jak škodí životnímu prostředí. A já se nechci úplně zastavovat u tohohle obrázku, protože myslím si, že hovoří sám za sebe, že pokud bychom stále pokračovali v dopravě tak, jak ji známe, tak by se nikomu z nás nedýchalo dobře. A dýchání je jedním ze základních vlastně podstatných věcí, které člověk potřebuje pro to, aby mohl žít. Takže pojďme udělat něco pro to, aby se nám dýchalo dobře a abychom nemuseli jezdit v takovémto začarovaném kruhu, tak jak my jsme vlastně dneska schopni si vystavět dálnice, zabetonovat si úrodnou půdu a vlastně jak je to všechno složité, nepřehledné, neekologické. Pojďme se dneska bavit o dopravě na druhé úrovni, o projektu Skyway. Vlastně já nevím, jestli je tady někdo nový, jestli třeba pan Bajcár nebo Zdeněk, jestli jsou noví lidé, nebo jestli jsme tady všichni, kteří už Skyway známe delší dobu. V každém případě je potřeba říci, že Skyway je jediná technologie, která chce jezdit, nebo chce, nechce, už jezdí na druhé úrovni a nejezdí nám tedy klasicky po silnicích, ale je vyvedena vlastně do jakékoliv výšky, jaká je zrovna v tom kterém místě potřebná. Naše doprava, která již jezdí v Minsku nebo v ekotechnoparku v Marina Gorce a jedna část jezdí již v Arabských Emirátech v Šarže, je
tedy na kolejnicích. Je to vlastně kolejová doprava, strunná doprava, ty kolejnice jsou strunné. A výhodou vlastně je, že je zcela ekologická, je zcela bezpečná a nezabírá téměř žádné území a není potřeba vlastně kvůli naší dopravě ničit přírodu, není potřeba ničit si zemi, ničit si zeleň, kterou vlastně životu nutně potřebujeme. A vy tady na tom obrázku vidíte krásně, že je možné, aby se na jedné trati vlastně kombinovalo více druhů dopravy, ať je to doprava návěsná nahoře vlastně na kolejnici, která jezdí z vrchu, tak jak třeba jsme zvyklí i u železnic, a nebo může být doprava podvěsná, tím pádem jezdí pod tou kolejnicí. Vidíme, mě tady nejde nějak zprovoznit šipka. A možná už jo. Vidíme, jak jsem říkala, dá se jezdit návěsně nahoře nebo i podvěsně. A zároveň vlastně na jedné traťové struktuře je možné, aby jezdilo více druhů doprav. Tady na obrázku vidíme vysokorychlostní dopravu, vidíme zde meziměstskou, ale vidíme zde i nákladní dopravu. A to je jedna z dalších výhod naší dopravy, že jsme schopni využít jednu trasu pro více možností pro více využití. Tak, pojďme se podívat dále. Tady to já v tuhle chvíli přeskočím. Myslím si, že je nutné říci si, kdo vlastně za celou dopravou strunné technologie stojí. Je to pan Anatolij Eduardovič Junický, který je nám všem velice blízký, nejen tím vlastně, kolik energie do celého projektu vložil, ale také tím, jak je velice lidský, velice příjemný a skromný člověk. Pan Junický je autorem a generálním konstruktérem strunných technologií, zároveň je vedoucím dvou projektů OSN a je to člověk, který se vlastně již 40 let věnuje tomu, jak zlepšit naše životní prostředí nejen v oblasti dopravy, ale pan Junický je vzdělán ve více než 10 vlastně oborech, má více než 10 vysokoškolských vzdělání. Takže je to opravdu člověk na svém místě, který má takový globální přehled a není mu vůbec jedno, jak to s naší planetou a vlastně s člověkem jako takovým, s lidstvem, bude do budoucna vypadat. Náš projekt dopravní strunné technologie vlastně začal se vyvíjet už v roce 1978 právě v hlavě pana Junického a trvalo docela dlouhou dobu, než se pan Junický rozhodl pro současný způsob financování své dopravy, svého výzkumu. V roce 2014, jak tady vidíte, začala vlastně první fáze takzvaného crowdfundingu, to znamená veřejného investování. A to byl právě ten způsob, který si pan Junický zvolil, aby nemusel kontaktovat banky, brát si úvěry, ručit svou myšlenkou a aby nemusel riskovat to, že třeba nějaký bohatý investor celý ten jeho projekt vezme, zavře do šuplíku a celý ho shodí ze stolu. Takže v roce 2014 nám začala taková naše etapa, nebo veliké období, kdy jsme mohli poprvé vstoupit a zafinancovat úplně nový druh dopravy. Celá fáze je rozdělena do 15 etap. Z nichž každá vlastně etapa měla své slevy různé podle toho, jak se vyvíjela v čase a kolik práce již bylo odvedeno. A my se nyní nacházíme ve 14. etapě a můžeme tedy s klidným svědomím říci, že se blížíme k cíli. Že v tuhle tu chvíli je opravdu velká část práce již za námi. Dá se říci, že všechna potřebná vozidla již jsou vyvinuta, certifikována, jsou vyvinuty tratě, po kterých naše vozidla budou jezdit. A vlastně už jsme teď ve fázi, kdy dokončujeme a připravujeme se na vstup na dopravní trh a vlastně už i zlepšujeme to, co jsme vyvinuli a reagujeme tím na poptávku na trhu.
Velký předpoklad byl, že o naši dopravu bude zájem zejména v osobní dopravě, ale jak se ukazuje, mnohem tíživější otázka je v oblasti nákladní dopravy a to je právě ten směr, který teďka v tuhle tu chvíli realizujeme, financujeme a vyvíjíme. Takže jenom abych to shrnula, náš projekt má 15 etap, 13 již je za námi, nyní se nacházíme ve 14. etapě a abych tak řekla, máme opravdu jakoby už na dohled tu cílovou rovinku, do které se řítíme. O panu Junickém jsme již mluvili. Tady máme pár obrázků z toho, jak to vlastně všechno začínalo. Abychom byli schopni vstoupit na dopravní trh, bylo nutné někde tu naši dopravu ukázat, někde ji otestovat, někde ji předvádět investorům, předvádět i zájemcům z různých vládních kruhů. Takže jsme v roce 2015 začali stavět nedaleko Minsku náš vlastně ekotechnopark, kde se všechno mělo představit lidstvu a světu. Tady vidíte, že v dubnu 2015 ještě nestálo vůbec nic na bývalém tankodromu a celá práce byla teprve před námi. V roce 2016, v době, kdy já už jsem tady čerstvě ve Skyway byla, úplně si pamatuji tenhle ten okamžik, protože byl opravdu velice slavný a zapsal se do dějin. 29. listopadu 2016 se poprvé rozjel Unibike. Unibike bylo první vozidlo, které bylo představené i na Inotransu v roce 2016 a tam sklidilo veliký úspěch i třeba ze strany bývalého ministra dopravy Austrálie, pana Reda Hooka. Tady já jsem vždycky úplně dojatá, když vidím, jak pan Junický je šťastný, že se podařilo zprovoznit něco, o čem snil a vlastně poprvé viděl, že se ten Unibike rozjel. Od té doby uplynula už spousta vody. My jsme vybudovali, tadyhle ten obrázek je myslím z roku 2018 a jsou to fotografie z ekotechnoparku z Marina Gorky. Jak vidíte, práce byly v té době ještě úplně na plných obrátkách a v této chvíli vlastně stálo pět funkčních tratí. Vidíte různou rozestavěnost, jak budov, tak tratí. A my určitě ještě dál v prezentaci uvidíme současný stav, nebojte se, nebudete o to ochuzeni. Mluvili jsme i o tom, že každé vozidlo, které má přepravovat lidi, má přepravovat osoby, musí být certifikováno, není možné si jen tak něco stvořit a pustit do toho lidi. Takže tady jsme měli další velkou radost a bylo to v prosinci roku 2017, kdy jsme poprvé vlastně certifikovali naši první trať, včetně těch vozidel, které na ní jezdí. Byly nám vystaveny mezinárodní certifikační protokoly a já si dodnes pamatuji vyjádření manželky pana Junického, paní Nadeždy Kosarevy, která mluvila ke konci roku 2017 o tom, že v tuhle chvíli už nás nic nezastaví. A já jsem si jistá, protože ačkoliv v dnešní době spousta firem stojí díky té koronavirové krizi, pandemii, nebo jak chcete o tom hovořit, spousta lidí přichází o práci a zastavuje se výroba, tak my stále stavíme, nenechali jsme se zastavit. Je pravda, že jsme možná malinko na jaře zpomalili tu výrobu, protože jsme závislí na dodavatelích, oceli a tak dále, ale stále stavíme, naše práce jde stále dopředu, navzdory tomu, že celý svět se zpomaluje. O těchto mužích já hovořím vždycky na svých webinářích. Je to proto, abychom si uvědomili, že pokrok nezastavíme. Můžeme si krásně říkat, že jsme spokojení s tím, že si jezdíme ve svých autech, že jsme spokojení s tím, jak nás železnice dopraví z bodu A do bodu B, ale vývoj jde dopředu mílovými kroky a jsou toho vlastně příkladem, jak pan Stephenson, který vynalezl vlastně železnici, nebo Henry Ford, který přišel s prvním automobilem, a nebo i pan Boeing.
Já bych se tady zastavila. Asi všichni víme, že pan Boeing nebyl prvním člověkem, který vlastně přišel s létajícím strojem. První, kdo vymyslel létající stroj, byli bratři Wrightové. Akorát, že se jim nepodařilo ufinancovat tu svou myšlenku a díky nedostatku peněz se jim nepodařilo zrealizovat ten úžasný nápad, který měli. A vlastně tím, že ty peníze do toho přinesl, tak pan Boeing vlastně získal věhlas tím, že vlastně sestrojil opravdu první letadlo. Mluvím o tom proto, že financování je nedílnou součástí vývoje Skyway a bez toho, abychom zafinancovali tento úžasný projekt, abychom i třeba mluvili o našem projektu se svými známými, aby i oni se mohli podílet na téhle úžasné myšlence, bez toho by to nešlo. A opravdu i pan Junický v každém svém proslovu mluví o tom, jak je vděčný za každého člověka, který ho podporuje, jak opravdu vítá každého, i kdyby jen sebe menšího investora, který do toho vložil třeba jen $250. Zkrátka a dobře, každý člověk, který podpoří tuto myšlenku, je neskutečně cenný. Může si takový člověk s klidným svědomím říci, že pomohl něčemu úžasnému, že za svůj život něco vykonal, i kdyby skutečně jen podpořil myšlenku, která se prodere na svět a která pomůže třeba i zachránit naši planetu, která opravdu na tom v současné době není dobře. Obrázek naší dopravy jsme již viděli. Já myslím, že se u něho nemusíme zastavovat na dlouho. Tady jenom bych chtěla říct, vidíte tady vlastně Unikonty. To je ta doprava, po které svět prahne nejvíce. Dnes a denně díky spotřebě, kterou lidstvo má, se přepravují neskutečná množství zboží, spotřebního, jakéhokoliv zboží, cokoliv vás napadne, všechno se převáží v kontejnerech. A dáte mi jistě za pravdu, že těch kamionů, které jsou na silnici, je stále více a více. Takže věřím, že společnými silami se podaří tohle trochu zredukovat a vyvést tu nákladní kontejnerovou dopravu někam do té druhé úrovně, jak jsme o tom již hovořili. Tady již vidíme, jaká vozidla se podařilo sestrojit vlastně za necelých 5 let provozu. Já si tady vždycky vzpomenu na kolegu, který pracoval v Mladé Boleslavi ve Škodovce a říkal, že jenom vlastně vývoj nového automobilu, který má stále 4 kola, jeden volant, to nějakou šalterpáku, zkrátka a dobře, na novém typu vozidla se toho až tolik nemění, tak vývoj nového typu vozidla trvá 5 let. A nám se podařilo vlastně za 5 let vytvořit 9 prototypů úplně nových kolejových vozidel. A nejen to, k těm vozidlům jsme museli vyvinout i trasy, po kterých ta vozidla budou jezdit. Takže si troufám říci, že opravdu pracujeme velmi rychle. A i když bychom si mnozí přáli, abychom už na tom dopravním trhu byli, tak nic se nedá uspěchat. Určitě je potřeba, aby naše doprava, když na ten trh vstoupí, aby byla stoprocentně bezpečná, aby byla stoprocentně ekologická, aby měla životnost, řekněme, 100 let, tak jak to avizuje pan Junický. Takže uspěchávat něco jenom proto, abychom už někde jezdili, by se nám do budoucna určitě nevyplatilo. Vyplatí se počkat si, až to opravdu všechno bude tak, jak má a až nám ty ozubený kolečka spadnou do sebe přesně tak, jak mají. Takže věřím, že jste si prohlédli naše vozidla. Já jsem z nich nadšená, líbí se mi i ten jejich jednoduchý design. Tady je vidět, že v jednoduchosti je krása, že není potřeba vůbec nic přeplácat a vymýšlet. Tady se můžeme podívat opravdu jenom graficky a v krátkosti na to, jak vycházíme s ostatními druhy dopravy, které známe. Máme tady graf o investičních nákladech, kde vidíte, že jsme i vlastně, co se týká výstavby
opravdu nejlevnější dopravou, kterou je možný budovat. Zároveň jsme nejlevnější dopravou, kterou je možné provozovat vlastně za skutečně nízké peníze. Spotřebováváme úplně minimum energie ve srovnání s ostatními dopravami, s leteckou, železniční. Tady vidíte, důležité je říci, že my využíváme jako energii přírodní zdroje, využíváme solární energii, využíváme větrnou energii, takže jsme opravdu velice šetrní k přírodě a k okolí. Tadyhle ten obrázek, který vidíte, je vlastně ochocený letáček, který samozřejmě, pokud ho ještě nemáte, můžete si ho objednat, můžete ho ukazovat svým známým a tím přivádět nové lidi do projektu. Pokud byste někdo měl o tento letáček zájem, tak vlastně regionální kurátor pan Trčka, když jezdí po republice, tak je má vždycky u sebe, takže není problém si o ně říct nebo případně i napsat. Určitě jsme schopni poslat poštou a dát vám je k dispozici. O tom oceňování patentech jsem mluvila již na minulém webináři. Patenty jsou skutečně velmi důležité. Jedním z těch oborů, které pan Junický studoval, bylo právě i patentové právo, takže si můžeme být jistí, že neopomene udělat vůbec nic z toho, aby všechna naše vozidla i tratě byly patentované a aby se nemohlo stát, že někdo jen tak skopíruje to, co pan Junický vymyslel. Říkám to proto, že je důležité vědět, že investice, které do projektu přinášíme, jsou bezpečné. Nejsou nějak ohrožené, ale opravdu je dáváme do projektu, který to má promyšlené od A až do Z. Tady tenhle obrázek já mám opravdu velmi ráda. Vidíme, že i drobný květ může prorazit velkou vrstvu vlastně betonu a prodrat se na svět. Stejně tak i Skyway už vlastně vystrkuje ty svoje lístky nahoru a dostává se na to, aby byl viditelný, aby o něm lidé věděli, aby se ukázal. Proto, abychom mohli uspokojit veškerou poptávku, která už se začíná vlastně přihlašovat o slovo, je mít výrobní prostory. To je další, vlastně tady vidíte výrobní halu, která stojí v Minsku a musím říct, že naše výrobní prostory se stále zvětšují, protože už se snažíme reagovat na to, že budeme nebo by v blízké době budeme potřebovat vyzásobit velké množství vlastně našich dopravních prostředků, unibusů, unibajků, unikontů a podobně. Ekotechnopark Marina Gorce není jediný ekotechnopark. Tady vidíte reálné fotografie z doby, kdy se začalo stavět v roce 2019 v Šarže. Tady je první vlastně delegace, která se tam sešla, jsou zde regionální kurátoři z celého světa, je tady pan Junický, který měl první projev tady v Arabských Emirátech a tady to byla taky velká sláva, kdy se vlastně postavil ten první sloup naší trati, na které dnes již jezdí ten tropický unikár. Tady již vidíme, jak bude celý ten park vypadat. Pan Junický se nechal nedávno slyšet, že v příštím roce chce mít ty práce kompletně hotové a bude vlastně celý ten projekt ze strany Skyway dokončen a naplněn. My jsme již v minulém roce vstoupili do digitálního prostředí. Je potřeba to zmínit, protože všechny adresné projekty, které se budou realizovat, budou financovány vlastně přes náš blockchain, budou financovány SVG tokeny a to si myslím, že je velmi důležité, protože když
je něco vlastně v blockchainu, tak je to tam jasně dané, je to přehledné, je to tam navždycky, nedá se to žádným způsobem sfalšovat, ztratit. Takže blockchain a digitální prostředí je ten směr, kterým se vlastně lidstvo teďka ubírá. My se můžeme už dneska podívat na stránky SVGIO, kde můžeme vidět obchodní projekty, které jsou naplánované a jsou poznamenané v takzvaném white paperu, bílém papíru. A tento white paper je vlastně závazný, je to něco, co prezentuje celou naši společnost před odbornou veřejností. My si tady můžeme říct ty základní projekty, které se plánují a které se již připravují, nejen plánují. Ono chvíli trvá, než se udělá veškerá dokumentace, než se udělají projekty, takže vlastně všechny ty projekty, které tady vidíte, již jsou v běhu, akorát se v nich ještě v tuhle chvíli nemůžeme svést, ale je to jen otázka času, kdy se to podaří. Takže máme tady komplex dopravy uhlí v Mongolsku, máme tady Island spojovací trasu v Malajzii, ten dopravní komplex pro Spojené arabské emiráty, o tom jsme se již trošku zmínili, takže tam si myslím já osobně, že to bude první projekt, ve kterém se budeme moci svést. A chystá se také dopravní komplex pro moskevský region, jak vidíte tady dole na obrázku. Tady jsou vlastně nějaké obrázky z výroby. U toho bych jenom ráda řekla, že nezůstáváme spát, že všechno to, co již máme vyvinuto, modernizujeme, dovádíme k dokonalosti a vlastně stále se snažíme udržet si ten náskok před ostatními zájemci, prosadit se v dopravě, abych tak řekla. Jo, takže já tyhle ty technické obrázky takhle přeskáču. Jinak, vlastně technický webinář, dneska si máme jenom takovou jakoby základní prezentaci, víc do technických údajů nebo třeba i do toho, jak šířit naši myšlenku, mívá regionální kurátor, vlastně bude to mít příští pondělí a jednou za 14 dní, takže určitě se podívejte i na jeho webinář. Tak, tady již vidíte vlastně současný stav ekotechnoparku v Marina Gorce. Tady už je těch tratí 6, všechny jsou dokončené a plně funkční. A vlastně každý člověk, který by měl zájem se svést v naší dopravě, má tu možnost. Společnost pravidelně pořádá ekofesty, kdy otevírá své brány a zve vlastně své návštěvníky a ukazuje jim, nebo nejen ukazuje, ale zve je i k projížďce vlastně ve svých vyvinutých vozidlech. Tento rok bohužel je jiný než roky, jak jsme byli zvyklí doteď. Díky tomu koronaviru nebylo možné uspořádat Ecofest 2020 a mě osobně to velmi mrzí, ráda bych se tam znova jela podívat, ale věřím, že se to podaří příští rok. Pan Junický, přestože se nekonal ten Ecofest 2020, tak udělal vlastně souhrn, udělal takové shrnutí toho, co se udělalo za minulý rok. Máme to již k dispozici, máme to k dispozici v českém jazyce a já vám mohu slíbit, že informace z toho jeho projevu zazní na příštím webináři v pondělí právě z úst pana Milana Trčky. Tady vidíme vlastně, jak pokračuje práce v šarže. My dneska už děláme práce na kotevní stanici a jak jsem říkala, nestojíme, věřím, že brzy, jak to jenom bude možné, se pojedeme všichni podívat na to, jak to tam vypadá. Tady je ještě fotka z výstavby jediného dřevěného domu v celých Arabských Emirátech, protože, jak víte, v Emirátech je zakázáno stavět ze dřeva kvůli vysokým teplotám, kvůli hrozícím požárům, ale vlastně šejk Emirátu Šarže nám udělal výjimku právě na základě toho jednání s panem Junickým a povolil nám tuto stavbu tam
realizovat. Tady již vidíte, že práce je ukončená, že už dochází i k osazování rostlin, ale hlavně vidíme tady další nebo první část další tratě, která se v šarže staví. Tohle je ten první oblouk, který se postavil, první nosník, ale v tuto chvíli již je tam vlastně celá řada těchto nosníků a za minulý měsíc se podařilo takhle vlastně vystavět 48 těchto pilířů. 48 pilířů za 30 dní, už mě i jako laikovi přijde, že je opravdu slušná práce. A když si k tomu ještě připočtu, že stavíme do písku, který není pevný, který se hýbe, který má své specifické vlastnosti, tak si myslím, že je to obdivuhodné a že je to jenom důkaz toho, že jsme schopni si poradit s čímkoliv a s jakýmkoliv terénem, který nám vlastně země přinese. Proč se Skyway staví tak dlouho? To je otázka, kterou slýcháme od investorů, kteří jsou již delší dobu v projektu. Já osobně si nemyslím, že se staví dlouho a už jsme si tady o tom vlastně povídali. My jsme za 5 let udělali neskutečný kus práce pro to, abychom mohli vstoupit na dopravní trh. A nevytváříme jedno vozidlo, ale vytváříme celý systém dopravní a víceméně ho máme hotový. Zbývá docertifikovat nákladní dopravu a jsme připraveni opravdu uspokojit každého zájemce o to vybudovat si Skyway na svém území. Takže za mě není to dlouho a věřím, že už je skutečně v dohledu ta doba, kdy se všichni budeme moci svést v komerčních tratích. Pojďme si říct o tom, jaké máme možnosti v oblasti investic. Já věřím, že všichni víme, co se děje. Máme tady akci Step Up 2021. Řekla bych, vkročme do roku 2021 úspěšně. A v dnešní době mi to přijde obzvlášť důležité. Vidíme, že svět se mění a asi již nebude nikdy stejný, než byl před tím koronavirem. A myslím si, že vlastně není tak úplně na místě, když lidé říkají, já mám ve svém zaměstnání jistotu příjmu, mně se nemůže nic stát, já mám stálou práci. Stát se může opravdu cokoliv. My to dneska vidíme, že i velké společnosti propouštějí a že sehnat práci je stále složitější. A my tady přicházíme s tím, že nabízíme lidem, aby si peníze, které teďka ještě mají, protože stále ještě ta práce je, jsou ještě v zaměstnání, aby si je odložili stranou, alespoň jejich část. A zajistili si tím budoucnost pro tu dobu krizovou, která přichází. My tady nabízíme vlastně zhodnocení jejich prostředků, buď to 40-násobně nebo 80-násobně, což je pro běžného člověka neskutečné. Ale my, co tady jsme, víme, že je to možné. Takže pojďme buď to si sami zainvestovat, pokud ještě nemáme, anebo pojďme to nabídnout lidem, kteří o Skyway ještě neslyšeli. Dneska, když si zainvestuje člověk $50 měsíčně, což je nějakých 1200 korun, na to si myslím, že lidé opravdu mají, tak získají 40-násobek toho, co do toho vloží. Když zainvestují $100 měsíčně, získají 80-násobek toho, co do projektu vloží. A to si myslím, je něco, co by si měl každý člověk minimálně nechat projít hlavou. Takže o tomhle už jsme mluvili. Když si zarezervujeme vlastně na rok dopředu balíček Step Up po $50 měsíčně, tak získáváme vlastně, nebo takhle zaplatíme celkem $600 za těch 12 měsíců a získáme 24 tisíc podílů. Všichni víme, že jeden podíl rovná se 1 dolar.
Takže za $600 získáme 24 tisíc dolarů. Je to přepočtu nějakých 600, 650 tisíc korun a lidem, kteří třeba v průběhu krize mohou se trošku jakoby zhoupnout směrem dolů, který nemáme teda rádi, ale může se to stát, těm lidem to opravdu může velmi pomoci. Pojďme se podívat dál. Ten balíček 1:40 není jediný, který společnost v tuto chvíli nabízí. Máme tady i ten za $100. Zase je to na 12 měsíců, takže celková investice je $1200. A za tento balíček již máme 96 tisíc podílů. To je vlastně téměř 100 tisíc, řekněme, když si to vynásobíme cenou $1, nějakých 23, 23,50 dneska, tak je to přes 2 miliony korun. Myslím si, že uskromnit se na 12 měsíců by se určitě dalo. Jsou mezi námi lidé, kteří už mají třetí, čtvrtý balíček, je možné si jich dát, kolik chcete, a opravdu udělat ten krok do šťastného roku 2021. Proto ten balíček také vznikl, aby dal investorům nějakou naději v tomhle období, které je nejisté, aby jim dal nějaké světlo na konci tunelu, že i kdyby teďka ten rok 2020 nevyšel podle vašich představ, takže v tom roce 2021 může být lépe a bude lépe, pokud do něho vstoupíme těma rovnýma nohama, tak jak jsem o tom teď mluvila. Další úžasnou šancí, kterou společnost dala, a to je vlastně čerstvá informace, ne tak úplně stará, asi týden. Společnost se rozhodla vlastně přivítat investory, kteří chtějí dát do společnosti více peněz a chce se jim za to společnost odměnit nějakou trvalou hodnotou, nějakou trvalou památkou. V Ekotechnoparku v Marině Gorce je v tuhle chvíli takzvané hvězdné nebe, kde jsou zaznamenáni všichni investoři, kteří zainvestovali, mám pocit, do dubna 2016, 2017. Mají tam své jméno na hvězdné obloze a vlastně nikdy nebudou zapomenuti jako jedni z prvních, kteří podpořili myšlenku pana Junického. Ta příležitost zapsat se na hvězdné nebe už nebude, ale je tady příležitost nová, a to pro každého člověka, který chce zainvestovat částku $5000, buď to jednorázově, a nebo i vlastně rozloženo ve splátkách vlastně po $500 na 10 měsíců. Každý člověk, který se takto rozhodne, získá diskont 1:100. To znamená, že za svých $5000 získává 500 tisíc podílů, jinak řečeno 500 tisíc dolarů. A to už je veliký balík akcí, veliký balík dolarů, veliký balík peněz pro rodiny těchto lidí, pro jejich děti, vnoučata, pro ně samotné samozřejmě. Pokud toto se člověk rozhodne udělat, tak společnost vlastně vytvoří váš hologram v ekotechnoparku a vlastně vaše fotografie se jménem a se zemí, odkud pocházíte, vlastně bude už navždycky vidět právě v tom muzeu Skyway a bude tam navždycky, dá se říct. A vaši potomci nebo i vy sami se budete moci jet tam dívat na to, jak jste stáli u zrodu něčeho ohromného. Tady vidíme hologram pana Solára. Já jsem si dovolila sem dát do prezentace i hologram Milana Kubíka z České republiky, který jako první si ten balíček doplatil. Já vím, že jakoby Milan není jediný, kdo o tento balíček měl zájem. My máme samozřejmě také rozplaceno, ale nedávali jsme to najednou, takže hologram první má Milan Kubík. Já mu k němu opravdu gratuluju. Musím říct, že to je vlastně úžasný pomník tomu,
co třeba Milan dělá v České republice, kolik investorů vodí a jsem opravdu ráda, že on je právě ten první a věřím, že další budou následovat. Takže tohle je příležitost, která se vám nabízí v tuhle chvíli. Máme, myslím, posledních 19 dní pro to, abychom tuto šanci využili, protože od 1. listopadu cena toho hologramu nebude stát 5 000 dolarů, ale bude to dvojnásobek, bude to již 10 000 dolarů. Takže pokud chcete mít tuto památku na sebe v muzeu Skyway, tak jistě neváhejte, teď je to ještě za poloviční cenu, než to bude za 19 dní. Důležité je zmínit také jakoby bezpečnost našich investic, jak je zajištěna, jestli se klienti vstupující do projektu musí bát nebo nemusí bát. Já za sebe musím říct, že nemusí. Vlastně všechny podíly, které nakupujeme, jsou opatřeny takzvanou konvertibilní úvěrovou smlouvou, kde je jasně napsáno, kdo kupuje, co kupuje, za jakou cenu kupuje. A konvertibilní úvěrová smlouva nám hlavně zaručuje velice důležitou věc. My dneska nakupujeme uzavřené podíly, podíly, které jsou neobchodovatelné na burzách, ale v okamžiku, kdy vstoupíme na dopravní trh, kdy uzavřeme 15. etapu a vlastně projdeme procesem IPO, vstoupíme na burzu, tak konvertibilní úvěrová smlouva nám zaručuje převod našich uzavřených podílů na otevřené v poměru 1:1, to znamená, pokud dneska vlastníte 2 miliony uzavřených podílů, na základě této konvertibilní smlouvy budete vlastnit 2 miliony otevřených podílů v okamžiku, kdy vstoupíme na burzu, kdy projdeme tím procesem IPO. Tak. Každý, vlastně, kdo již má doplacené své balíčky, získává certifikát o tom, že nakoupil podíly společnosti. Každý certifikát vlastně má své jedinečné číslo. To číslo najdeme, tak já vždycky jsem měla problém vpravo, vlevo. Z mého pohledu je to teďka vlevo. V levém rohu vidíte číslo certifikátu, v pravém rohu vidíte podíl, vlastně kolik těch podílů jste nakoupili. Je tady důležitá i číselná řada, vlastně jaké podíly vlastníte, ale také to, že každý tento certifikát je vedený na jméno, adresu. Není možné naše podíly kupovat nějak anonymně. Každý, kdo do procesu vstoupí nebo do projektu vstoupí, musí být verifikován a každý může do projektu vstoupit pouze jednou pod jedním přístupem. Certifikáty si můžeme nechat posílat domů poštou, můžeme je mít doma ve svých šuplících, trezorech a podobně. Kdo si nenechá certifikát poslat domů, nevadí. Vlastně ve svém kabinetě si může nechat udělat vlastně výpis všech svých investic a mít to potvrzení vlastně toho, kolik podílů již nakoupil, kolik podílů vlastní. Já už bych dneska, protože jsem slíbila, že nebudu mluvit déle než 40 až 50 minut, tak bych tohle už jenom přeskákala. Je to tady proto, abychom si uvědomili, že je možné zainvestovat i třeba jenom pár dolarů a získat několikanásobky, i stonásobky toho, co jsme vložili. Že to není žádný výmysl, že to není žádná pohádka, protože se to v minulosti již xkrát stalo. My všichni známe společnost Google, všichni známe společnost Apple, známe jejich příběh pana Vozňáka, který byl vlastně u zrodu Apple, ale nevydržel ho podporovat až do jeho úspěchu. Úspěšného vlastně vstupu na trh a vlastně prodal ty své podíly úplně pod cenou a dneska by mohl být miliardářem, ale nevydržel. Jenom chci říct, stávají se tyhle věci. Pokud někdo přijde s převratnou myšlenkou, za tou myšlenkou si jde, neuchýlí se z cesty, ale jde svým směrem, tak
ta jeho snaha, to jeho snažení dojde zasloužené odměny. A ať to bylo u Google, u Apple, u Boeingu, bude to úplně stejně i u Skyway. O tom jsem přesvědčena. Takže nebojme se, pojďme do toho. A tady vidíme zase už jenom srovnání, jak je možné, že společnosti rostou neuvěřitelným tempem a zhodnocují vlastně prostředky, které do něj lidé vložili. Tolik dnes za mě. Já jsem opravdu moc ráda, že jste se mnou strávili ten čas, že jsem měla možnost k vám promluvit. Přeji vám v tuto dobu hodně sil, hodně příjemných, pozitivních myšlenek, hodně sluníčka, hodně zdraví a hlavně buďme všichni spolu, buďme připraveni podporovat jeden druhého, protože právě v téhle době se všichni potřebujeme. Já jsem ráda, že vás mohu vidět alespoň takto na dálku. Věřím, že až přejde tahle doba, že se všichni sejdeme na nějaké ohromné konferenci, kde nás bude hodně, kde už se nebudeme muset bát a kde si všichni společně připijeme na úspěchy Skyway. Děkuji vám za vaši dosavadní podporu a budu se těšit někdy příště na viděnou.